Uzapitíte u dalšího Tropicraftu a ano, právě jsem v medu, protože jsem pořád pod vodou a vůbec nevím, jak se z toho dostanu. Ale tak uvidíme. Tak jdem na to. OK, au, au, au. OK. To bylo předpokládané. Tak mohle, tak se vyspíme. A rychle se proto vydáme. Já jsem si zase nastudoval wiki, ale jeli... měli bychom se asi přestěhovat. Ale jelikož jsem si to wiki... To Tropicraftu nastudoval už celkem dávno, asi před 4 dnama. Tak jsem samozřejmě už zapomněl úplně všechno, co v ní bylo. A to znamená, že už si nepamatuju, co jsem chtěl udělat, ale chtěl jsem udělat takový pískonátor, což ve skutečnosti nevím, jak se jmenuje, protože jsem viděl jenom obrázek a vy jste mi to tam taky, myslím, psali do komentů. A mělo by to získat nějaký věci jako potom z písku. Takže by to mělo prostě z toho nějaký mošle či co, nebo ne, něco jste mi psali vy, něco jsem si tam přečet, tak nevím. A ano, to bylo auto. Ještě bych si chtěl vycraftit ploutve, které jsou přesně na to, jak jsem říkal, který jsem teda našel. Hele, zase jockey. Ale nějaký tropický. Ne, to není tropický jockey. Run! O, děkuji. Ale ty ploutve potřeboval bych na to lapis lazuli, no. A to seženu, vám se jenom v normálním světě. A kde je teď tady ta správná? Oblast, kde jsem se utopil. Tady ne. A vám se, že jsem asi... Asi váj, ale ne, já jsem si měl obsat souřadky. Já jsem malá blbec. Doufám, že to je tamhle. Vypadá to jak letadlo. A je to tam? Ano, je. Moment, nějak opatrně se k tomu přiblížit. To si děláš! Moment, moment, štorcho. Dobře, ale já chci moje věci. Já se vyhážu, tak. Ne, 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 to nelen to ne, to prostě nemůže být možný, jak ty věci s tím mám sebrat. Vezmu si lopatu. Ano, vezmu si lopatu. To určitě pomůže. No, tak co bych s tím ještě řekl. Zjistil jsem, že z těch kytek se dá dělat barvivo. Nevím, jestli ze všech, ale z většiny jo. A když smíchám Magic Mushroom a ještě jednu kytku, tak tak by to mělo jako taky spojit nějaký barvivo. Ale pokud se nepletu, tak Magic Mushroom jsou lisohlávky. Ale to nevadí, proč ne, třeba barví taky. A barvivo se nám celkem hodí na tyhle ty různé blbosti, jako ty slunečníky, lehátka a podobné blbosti. Ale nic nemůže nahradit lapis lazuli, který prostě na ty braille, teda ploutve potřebujeme. Což je špatný. Tady to, ta acai vine, nebo jak se to čte, nevím. Je to nějaká jako plodina, která roste. Víc jsem o tom fakt nezjistil. Dá se to asi nějak sázet, ale jak to netuším. No, jaký máme plán? A nevím, jaký máme plán. Tam to oni se jak bugujou, když plavou nahoru. Každopádně jste mě nedávno donutili na livestreamu hrát Slendermana. Jako je to celkem úplně nestrašidelná hra, jo, ale tak jsem si to teda musel zahrát, když jste to říkali, no. A všiml jsem si hodně, že lidi nechápou sarkazmus a irony, což mě psali jako hlavně, když jsem takhle mluvil o amnézii, ale tak OK. Já vás tom nechám. Momentálně mě zajímají hlavně tamhle ty věci. Nechcem skapat. Pojď nahoru. Pojď nahoru. Nahoru.
Ok, takže tenhle ten díl bude asi nudnější, ale ukážem si nějaký nový věci, to by mohlo být dobrý. Kopej, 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 kopej. A jdem nahoru. Tak. Tak a ještě, co bych vám řekl. Dlouho nebylo žádný video se cvrčkem, ano já vím. Ale já jsem ho prostě teď na Skypeu nesehnal dlouhou dobu. Jako celkem... No, ne až zas tak dlouhou dobu, ale celkem dlouhou. Já to zvládnu! Hell yeah. Ale ještě jsem tam něco nechal, takže se tam musím vrátit. Nenechám to korály. Nenechám je to. Ne. Na. Ok, počkat, ale vlastně teď už si můžu nasadit masku. Ano. Dá se z těch korálů něco kraftit? Nedá. To je trapný, proč ho vůbec mám? Ok, takže opatrně, opatrně, opatrně. Jdeme dolů a tady to už zvládneme. Ano, přesně tak. Dobrý, to jsme zvládnuli. A můžeme jít domů. I'm coming home. A v offscreenu, jako v tom druhém světě, jak jste viděli, v tom Creative Worldu, jsem se byl podívat tady jako po Tropicraftu, úplně na jiný mapě, ne na týdlenství, a koukal jsem, jak prostě často se generují ty vesnice, a oni se skoro vůbec negenerují. Takže, já nevím, jako tady máte seed, pokud by někdo z vás chtěl, ale je vám to úplně k ničemu. Protože myslím, že seed Tropicraftu neovlivníte. Můžete dát normální, můžete se dát do normálního světa, ale tady se vám to dá podle mě náhodně. Nevím. Ale... Takže s tím mi asi moc nepomůžete, no. A hledat to jako pěšky nebo v offscreenu se mi zase moc nechce. Takže tak, no. Ale dneska jsem jako najedenej zase. Jsem před chvílí obedval, takže dneska by teda mohl být celkem dlouhý díl, pokud bude o čem. Vyzkoušíme nějaký další nové věci na kraftění. A možná jeden díl. Jo, a ještě se podíváme do dolu. Na to jsem zapomněl, tak. Podíváme se do dolu, protože co jsem se koukal taky v tom creativu, v tom jiném světě, tak tady je celkem dost jakoby nových rud, které jsou pod povrchem a stojí prostě za to je najít, protože se z toho dají dělat různý nástroje. Já se nemůžu dostat nahoru, ale já mám písek. Jsou to ale jeli to. Tak už jsme zase doma. Koukal jsem se i do sopky, která mě celkem zklamala, protože v ní není nic zajímavého. Prostě tam je sopka a nahoře je víko. Když to víko zakrajete, tak... Nebo je tam jakoby v podstatě takový víko z toho kamene sopečného. A když ho zakrajete, tak ta láva prostě skrz to stejně vyteče, takže to je úplně na prd a tu sopku nemůžu nějak eliminovat. Maximálně, že bych udělal prostě obrovský čtverec okolo té sopky, ale... To je hrozně časově náročný a zase takovej bláze nejsem. Takže se zpátky vracíme do našeho bunkru. Už jsem se s tím smířil, že neumím stavět, takže je to bunkr. Tak. Písek je světlej prostě, ale je to písek, dobře. Je to písek. Psali jste mi, ať použiju prostě nějakou, tam jak jsem byl mrtvej, torčku nebo cokoliv jinýho. Nic takovýho jsem sebou bohužel neměl. Fakt jsem netušil, že bych si svítil pod vodou. A ještě jsem čet na Wiki, že tohle se by mělo dávat nějak, nebo mělo jít na zdi. Jo, jde to. Tak cool. A ještě mi to někdo z vás tam psal, myslím v komentech. Tak nic to můžem vyzdobit. Tak cool. To je hustý, to se mi líbí. A ještě myslím, že něco můžem dávat, nějakou věc, ale už nevím jakou. Maska to očividně nebyla. Ale máme korály, to je důležitý. Můžu je položit? Nemůžu je položit. Dobře, uděláme si pak akvárko s rybičkama. Ale myslím, že tady je i síťka. Tak, ale teď už jdeme... Já nemám dřevo. Potřebuju dřevo. Doufám, že... Jo, tam máme normální stromy.
A ještě musím jeden díl věnovat tomu, že prostě si udělám farmu na tady ty stromy. Na ovocníky. Nebo pomerančovníky. No prostě. Prostě jídelníky tomu budem říkat. Stromy na jídlo. Nic inteligentnějšího mě nenapadlo. To nevadí. To nevadí. Ticho. A už je zase noc. Tady ta noc ubíhá nějak rychle. To je divný. OK, takže jdeme zase zpátky ke krafťáku. A vykraftíme si pískovač. Nebo nacházový cič. Pojmenujte si jak... Aha, je to sifter. Ale opravdu netuším, co s tím. Vím, že se to má položit na písek. To je všechno, co vím. Nemám do toho třeba ten písek hodit? Zkusím. Aha, já mám písek. O, jo! No. No a co teď? O, co to z toho mám? Solox shell a pop shell. Čeho mi to je? Jo, aha, to si můžu dát. Jo, můžu si vytvořit takový ten hippizácký karaván, jak měli v Simpsonech. Tam vlastně neměli, ale polepili jim v jednom díle automyšlema. To nevadí, ale... K čemu tohle to slouží, vážně nevím. O, ono to dává i lahvičky. Dobře, mušle. Nalepíme. Dáme další. No, něco k jídlu by se nám fakt hodilo. Ale mě to zajímá, co pak vypadne? Co pak vypadne? To vypadá dobře. Starfish shell. Co to umí? Kraftit se z toho nedá. Zase ozdoba. Pup shell. Z toho se něco dá dělat? Nedá. Dobře, nalepíme se to na barák. Rub Natulius. To nevím, co je, ale... Viděl jsem o tom něco na wiki. Určitě z toho půjde něco kraft... Co to je? Purified sand? To z toho... Jo, to je ten písek! Tak počkej, dáme srovnání. Dáme srovnání. Je světlejší, jako celkem. A dost. OK, no, tak... Hodilo by se nám ho někdy najít. OK. Ale co teď? Co teď? Co teď? Tady to je hrozně pomalý. Musíme si těchto z těch blbostí udělat víc. Sice vůbec nevím, k čemu nám budou mušle, ale... Mušle se vždycky hodí. Hele, lopata. O. K čemu mi bude lopata? Jo, zachráníme zase, že jo, dobře. A další mušle. Ne, dobře, tohle si dělat nebudem. Jdeme si pro jídlo nějaký... Jídlo nám zase došlo. Nejdem si pro jídlo, jdeme si pro jídlo tamhle. A jdeme se teda kouknout do dolu. A zkusíme použít ten azurit. Hele, tady by se mi vážně hodil ten mod, jak jste mi radili, abych si ho nainstaloval kvůli tomu, ten trikapitátor, jo. Protože to bych v podstatě přišel k tomu pomerančovníku, posekal ho a bylo by to. O, vy jste ale chytrý. Hele, nějaký věci z toho vypadly, no, tak tam zase dáme, pomeranč tam dávat nebudu. A jdu si pro další krumpáč, meč. Chtěl jsem si vzít uhlí, ale uhlí nemáme, dobře, vezmeme si nějaký dřevo. Vezmu si krafťák, kameny. Protože, no, kameny nepotřebujeme, protože jsem si nepřišel hrát s kamením, ale to nevadí. Jdeme do jeskyně. A když najdeme uhlí, tak to bude úplně ideální. Já jsem si vlastně mohl udělat takový ty divný torčky. Aha, to není jeskyně. Cool. Ne, to není jeskyně, dobře. Takže najdeme nějakou pořádnou jeskyni. Jestli se tady vůbec spavnujou, protože já jsem kopal v tom creative stylem díra dolů, ale okej. Okay. Bávám se,
tím nejsem úplně jistý. Ale tak se vydáme tady napříč tím světem, Tropicraftím. A pokud bychom našli tu vesnici, tak by to bylo superový. Protože pokud bychom tu vesnici našli, tak bychom se nemuseli starat o jídlo. Což by bylo dobrý, protože oni chytají ryby a dá se s nima tradovat. To bych musel najít, ale tak někde počořím. To už by se zařídilo. No, ono by... Nakonec by asi bylo jednodušší si najít spíš jídlo, jak kdy, ale tak to nevadí. To nikoho nezajíží, žába. Au. No, já jsem si chtěl udělat flusačku takovou tu. Na to jsem zapomněl. Pojď, cipně. Cip. Neplivej po mně. Tamhle je jeskyně. O, oh, vesnice, vesnice. Jo, já mám ale štěstí. OK. Stěhujem se. Doufám, že tu nebude poblíž žádná sopka nebo něco takovýho. Hele, džeštěrka. Ne, Las Vegas kašlo na to. A pak se pro nás někdy vrátím. Takže se jdeme kouknout za azuritářema. No a tamhle už vidím prvního nigu. Aloha. Musím koukat ještě po písku, jestli tu nejsou nějaký věci, protože když jsem koukal na YouTube na nějaký videa z toho Tropicraftu, tak tam nacházel dobrý věci. Konnichiwa. Tyjo, ty jsi nějaký jumper. Hele, tamhle Bunhead. Ne, to je jeho bratr. Sorry. Skoro. Ale tady někde musí být Bunhead. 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 Bunhede. Kanoa, kanoa. Aloha. Konami. Kanoa. Kano. Mano. Keahi. Kapena. Žádný Bunhead? No. To je trapné. Huhu, aloha. O, oh, rybičky. Konnichiwa. Nechcete pomeranč? Můžu tradovat. O, oh, ty nic nemáš. Tady bych si mohl postavit dům, nebo se rovnou jejich do mě zabydlet. To bude asi ta jednodušší varianta. OK, jdem se přestěhovat. O, oh, ty jsou líní. To jsou takový líní lidi. Oni vůbec nechytají ryby. Aha, já si musím počkat, oni sem chodí. Já bych vám se udělal žebříky, ale tak... Ne, nechcete, dobře. Mám něco, s čím by se dal tradovat? No, co je toto? Je to takové pěkné. Nevím, co to je, ale... Dobré. Pro děcka, dobré, vemte si to. Na té. Tu máš. Majaka. Hele, on to chce, on to chce. Jo, on mi to dal. Hustý, takže oni tradujou za tyhle ty věci. No tak to je superový. Tak to zase se můžu přemístit moji pískovačku. A můžu se sem přestěhovat a tradovat si za ně věci, protože oni tradujou i za dobrý ty. No to je super, já se tradujem, koukám, že to je taková velká pláž. Jestli to není nějaký světlej písek. Není. Bohužel. Není. Mám smůlu. Nevadí. Ale máme to dobrý, dostali jsme síťku. Fishing net. A jak se s tím chytá, to fakt netuším. Já jim ještě vyčořím ryby a rovnou se v tomhle díle teda přestěhuju. Myslíte, že chytnu do fishing netu mečouna? Asi ne. Nevadí. Takže já si vezmu rybičky na cestu. O, oh, děkuji. Konnichiwa. Něco dalšího? Ne, žádný ryby. Ty vole. Ten mi sem chce dát, ale nemůže. Skákaj. Bratn. Hele, rybičky, Konnichiwa. Ahoj, Bunhede. Dobře, a my se můžeme vrátit. Ale nemáme jídlo. Počkat, máme vlastně ryby. Ne, ne, můj mečoun.
Ale můžu se nadechnout. Chytrý. OK, takže... Aloha. Aole. Je mi jasný, že nechceš sítku, když jsem jí dal. Já ji taky nechci, ale tak co s tebou mám dělat? Ale ten má nůž. Jo, ten taky vím, jak se vykraftit, to je taky cool. OK, ale začíná nám noc, tak já se rychle přesunu, protože, hele, mám síťku vlastně. Ha! Tak co je? Bratn! Ještě jsem zabil Nema. Ne, až teď jsem zabil Nema. Já vás chci chytit! Cukru, no, umři Nemo. Nemo umřel. Tak nic, no. Dobře, tak takhle se asi ryby nechytaj. O, ty jsi ale hodná ještěrka. Tak jo, vracíme se. A tady taky jeskyně. To je stejná sopka nebo jiná sopka? Kde to jsem? Bože. Ne, já jsem se ztratil. Začíná noc, krása, krása. Zdělat si moje věci. Žádný, OK. Dobře. Že bych přišel odinut. Jo, já jsem přišel tamhle. Ne, to je ta sopka. Musí to být ta sopka. Jo, je to ta sopka, určitě. Pokud ne, tak... Jsem fajn, protože nemám žádný ryby. A když nemám ryby, tak nemám světlo. Počkat teda, torče, když nemám, tak nemám světlo. A to není ta sopka. Ne, ona začala soptit, Proč? OK, je to můj dům. Dobře, byl to můj dům. Už se to domů nepodobá, očividně, ale tam jim to vyrabuju, tam budu bydlet. Tak jo, ale asi bych se měl první najíst ten skapu. To nevadí, jsem doma. Tak jo, vezmu si moje shitmakery. Ano, to jsou ty dvě bedny venku. A můžeme se přestěhovat, takže nejdůležitější věci. Toto. A to chceme. Kytičky, ty by se nám hodily všechny, ale ne, to nepotřebujem. Kosti si vezmem, toto si vezmem. Toto si vezmem, vezmem si jednu masku, tu nejvíc krutu. Toto si vezmem, ano. Tak, vezmem si potapecké brýle, ty si můžem vzít na sebe, s tím ho vidím dobře. OK, meč, krumpáč, dřevěnou lopatu si strčte někam. Srajdy vypískujeme potom. A ty kytky si vezmem. Dobře. Tak jste mě ukecali. Já vezmu si ještě toto. Toto. Toto si vezmem. Toto si vezmem. To jsem poděl. To jsem si neuvědomil. Dobře. Nevadí. A toto, toto. Moment, já tu nechám korály, když jsem se za nima tak dlouho štval. Jo, vlastně tak bude. Hele, azury, ten si taky musím vzít. A coconut bomb, jak bych nemohl. Dobře, vykašlem se na kytky, vezmu si důležitý věci. A, dobře. Nechám to tady, když tak se někdy vrátíme. Tak aloha. Ještě nechcem něco. Nechcem třeba, protože kytky nemám staknutý na kosti, dobře. Lehátku si vezmem, bez toho nemůžem žít. Papšel nechci, jdu si strašně někam. Chcem toto, protože s tím můžem tradovat. Co bych zahodil. Kanana, nevím co je. Dobrý, vezmem si tady ty sračkovníky. Tak, a co zahodíme. Palm sapling, OK, můžem se stěhovat. Ahoj. Tak jo, přestěhujeme se za těma banheadama. Nevím, co to je za národnost, ale
prostě za tam těma aloháčema a budeme je okupovat. A obávám se, že se teda už dneska nevydáme do dolu, že to uděláme až příště, protože jsme už dneska asi hráli dlouho. Láva. A nelíbí se mi, když bydlím blízko sopky, je to nebezpečný. Protože nemám rád lávu. Jak se mnozí z vás mohli přesvědčit na livestreamu, když jsem liveoval Hunger Games. Tak ne, nemám rád lávu. Protože, no, vy co jste sledovali, tak víte. Tak jo, teď tu je druhá otázka, nastěhovat se úplně k ním, anebo vedle. A nevím, jestli když jim to začnu rozkopávat ty jejich domečky, tak jestli mě nepoženou, ale tak co mám dělat? Moment. Aloha, ahoj. No ahoj, taky tě rád vidím. A co říkáš na toto? Hej brat, na, koukej. Co máš, já vím, že to chceš. Dobře, tak si naser. Nějaký strážce vesnice, nemá nic. No tak já bych řekl, že to ukončíme asi u nich. To je, taky bych chtěl umět skákat jak oni. No to ti rovnou vyčořím. Kde máte to nalízací molo, tedy to se vygeneroval nějak divně. No tamhle, okej. Okay. Mají takový šikovný. Howoli. Počkat, ten se mnou chtěl tradovat, no tak počkej. Dobré, počkej. Ekevaka, tu si. No já ti taky kvákám, pojď sem. Co chceš? Hej ty, go ne. Co ty? Nechceš? Já vím, že to chceš. Pojď sem. Dobře, na, vem si to, vem. To je dárek. Je to to samý? Rub na tu, ty jo, je to. Na. Hele, co máš? Bambus, to si strč někam. Hele, koukej, co mám. Ne, já vím, že to chceš. Dej mi tu bambu. Hele. Jo, sticky, to je výhodný, jak... Kdybych ti to nakadil a dal ti to zadarmo. Hele, co máš ty? Jo, torčky, s těma si můžeš vytorčovat. Pojď sem nakadí. O, kalhoty. Beru, díky, brat. Zelené kalhoty se hodí vždycky. Všetko, co je zelené. Aloha, ahoj, já se vezmu rybky a už pádím. OK. No, slyším nějaký letadlo. No, to asi nebylo letadlo. Ale každopádně já se s váma loučím. Tady to je konec dalšího Tropicraftu. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát dole like. Pokud u mě ještě nemáte odběr, tak nahoře přihlásit se k odběru a já se budu těšit do dalšího videa. Čau.